co patří Seninka v minulosti také patřila. Naše slavnostní setkání v příležitosti významného výročí 500 let první písemné zmínky o obci Seninka je soustředěno do 2 dnů. Dnešní program je plně věnován oslavám 500. výročí obce. Zítra oslaví sbor dobrovolných hasičů v Senince 80. výročí svého sboru. Dopoledne je pak věnováno dětem, pro které je od 10 hodin připraven zábavný program. Dovolte mi, abych vás seznámila s dnešním programem oslav 500. výročí obce Seninka. Dnešní slavnostní shromáždění zahájí starosta obce Josef Blaža. Pak bude následovat slavnostní předání praporu a znaku obce do užívání občanů obce. Po této ceremonálii bude následovat průvod obcí s praporem a znakem obce v doprovodu hudby Lidečanka a vás přítomných. Po průvodu se sejdeme opět v 15 hodin v prostorách tohoto areálu, kde bude pokračovat následující program. V 15 hodin by mělo být slavnostní otevření výstavy Historie obce a současnost a představení knihy Seninka 500 let od první písemné zmínky, vydané u této příležitosti. Dále budou následovat vzpomínky pamětníků a rodáků na život v obci, vystoupení dětského folklorního souboru Ovčák z Hovězí, vystoupení dívčího pěveckého sboru Polanka z Valašské Polanky. Od 17 hodin do 2 hodin rána bude zábavný společenský večer v doprovodu hudby Lidečanka z Lidečka. Zítřejší program by měl být zahájen kolem 10. hodiny a bude směrován na 2 programy. Dopoledne od 10 do 12 bude věnováno dětem, je připraven sportovní a zábavný program, který přichystalo občanské sdružení Úsměv. Tady tento program bude, já to možná nedovedu dobře popsat, ale někde tady v tomto údolí za Hanulíkovým v Pilíškovém, kde jsou připraveny soutěže pro děti, malování očima, dětskýma očima, malování Seninky. Hosty tohoto programu bude Hucul klub Francova Lhota. Je připraven táborák pro děti, pěkné ceny, takže věřím, že malé děti přijdou v doprovodu rodičů a větší to zvládnou sami. V 10 hodin začíná také slavnostní schůze sboru dobrovolných hasičů v prostorách kulturního domu k 80. výročí založení sboru. Ve 13 hodin pak námětové cvičení pozvaných hasičských sborů. Ve 14 hodin zábavné odpoledne v doprovodu hudby Řešeto. V průběhu celého dnešního dne a dalších dnů jsou otevřeny výstavy jak k výročí 500 let obce, tak k výročí 80 let sboru dobrovolných hasičů, které jsou v prostorách kulturního domu. V horním patře kulturního domu je ještě výstava mysliveckých trofejí, které jsou k zhlédnutí. Žádám starostu obce, pana Josefa Lažu, o přednesení slavnostního slova. Vážení hosté, rodáci, přátelé, spoluobčané, paní starostové pozvaní, dovolte mi, abych vás přivítal jménem svým jako starosta obce a jménem celého zastupitelstva obce Seninka, jménem všech pořadatelů na dnešních oslavách 500. výročí
první písemné zmínky o obci Senínka. Věřím, že se vám bude u nás v Seníce líbit a že zde prožijeme společně radostné chvíle. Vám, rodákům, co jste přijeli po delší době, přeji, aby se v přátelské atmosféře zavzpomínali na léta života prožitá v Senínce, na radosti, ale i běžné každodenní starosti života v naší obci. Věřím, že si při příležitosti našeho významného výročí společně zavzpomínáme na léta již dávno minulá a nedávná a společně se srdečně pobavíme. Smyslem našich oslav je nejen připomenout si významné výročí naší obce, ale i společné setkání a přátelské posezení rodáků a bývalých i současných obyvatel obce a v neposlední řadě zavzpomínat i na ty, kteří již nejsou bohužel mezi námi, na naše předky. Vítám mezi nás naše bývalé spoluobčany, kteří po roce 1946 odešli z naší obce do pohraničí, ať již to bylo do Špiglic, jako později Nová Senínka, Sobotína, Starého Města či do Dzigákovic a jinde. Vítám mezi námi samozřejmě i naši ostatní hosty, zejména starosty znova okolních obcí a věřím, že se vám všem u nás bude v Seníce líbit. Před 500 lety v roce 1504 vznikla první do dnešní doby dochovaná písemná zmínka o naší obci. Za 500 let se v naší Seníce vystřídalo několik desítek generací jejich obyvatel. Každá generace Senínčanů žila svými běžnými starostmi a radostmi uprostřed krásných Valašských hor, většinou při lopotné práci na poli či v lese. Každá generace přispěla svým dílem k životu a rozvoji naší obce a každá zanechala po sobě své stopy při utváření dnešního vzhledu na naší vesnici. Život lidí v Seníce v minulosti nebyl nikdy jednoduchý. Přesto však drtivá většina obyvatel Senínky byla na svou rodnou obec hrdá a podílela se tvořivou prací na jejím rozvoji a pokud je osud zavál někam jinam, často i velmi daleko ze Senínky, rádi se zde vraceli a věřím, že se i v budoucnu rádi vracet budou. Symbolem svébytnosti naší obce jsou obecní prapor a znak, který jsme právě dnes dostáváme do užívání. Věřím, že tyto obecní symboly budou myslí našich občanů nejen symbolem domova a rodné obce, ale budou symbolizovat i bohatou 500letou historii naší obce. Věřím, že budeme na tyto symboly patřičně hrdí a budeme jich i nadále náležitě si jich ctít a vážit. Věřím, že nám všem přirostou k srdci a budou pro nás důstojnými symboly svébytnosti Senínky jako samostatné obce na Valašsku, která bude nadále rozvíjet svou již více jak 500letou historii. Ještě jednou vás u nás v Seníce vítám a přeji vám všem, aby nám vydrželo jak počasí a aby jsme se dobře pobavili a společně si zavzpomínali.
Starostovi za pěkná slova a dovolte mi, aby jsme přistoupili k slavnostnímu aktu předání obecního praporu a znaku do užívání občanům obce. Žádám inženýra Ivana Juřicu, místostarostu obce, o představení obecních symbolů, obecního znaku a obecního praporu. Vážení hosté, vážení přátelé, dovolte, abych vám představil v krátkosti naše obecní symboly. Naše obecní symboly vycházejí z obecní pečetě, která se dochovala v Zemském archivu v Brně a pochází z roku 1746 a při tvorbě obecního znaku a obecního praporu bylo vycházeno z této pečetě. Na této pečeti je vyobrazen kůň, je tam vyobrazen stromek, listnatý stromek a radlice. Autorem našeho znaku je doktor Baletka, ředitel státního archivu ve Vsetíně. Znak se skládá na pravém poli. Pravé pole je zelené barvy, levé pole je z barvy červené. Zelená barva symbolizuje Seninku jako místo zelené údolí, kde se v minulosti v dvojné míře pěstovalo seno, sklízelo seno. Červená barva je barva národní a symbolizuje příslušnost k České republice. V červeném poli je teda listnatý stromek. Na pečeti není přesně jasné, o jaký strom se jedná, ale protože pšenice rostly v minulosti hodně bukují, takže asi předpokládáme, že by to mohlo být buček. V pravém, teda v zeleném poli je radlice, symbolizuje živobytí obyvatel Seninky, po staletí se živili obyvatelé Seninky především zemědělstvím. Uprostřed je teda bílý kůň s zlatým ocasem, zlatou hřívou a zlatýma kopytama. Kůň představoval vždy součást života Seninčanů, ať už práci na poli nebo při práci v lese. Znak byl udělený obci Seninka 8. října loňského roku předsedou Poslanecké sněmovny Parlamentu České republiky, kdy byl starostovi předán dekret o udělení znaku. Věřím, že se nám bude všem líbit a že nám teda přiroste k srdci. Děkuji. Děkuji inženýru Ivanu Juřicovi a požádám pana faráře sboru Českobratrské církve evangelické v Leskovci, ke které farnost obce Seninka patří, pana Libora Špačka o požehnání obecních symbolů a páru slov. Milí přátelé, bratři a sestry, chtěl bych vám nejprve poděkovat za vaše pozvání do tohoto slavnostního shromáždění. Tím spíše, že jsem byl jako místní farář Českobratrské církve evangelické požádán, abych pronesl slova požehnání celému tomuto shromáždění a i tomu praporu a znaku obce, který zde slavnostně dostává. Já věřím, že právě a jedině z veliké a nepochopitelné boží milosti a božího požehnání až dosud jsme živi. Boží milostí a požehnání ovšem nedisponujeme. Ani jeho milost, ani jeho požehnání nejsou v naší moci takovým způsobem, že bychom je mohli nějak nadělat.